neletím do Egypta, řekl vlaštováček. Letím do domu smrti. Smrt je sestra spánku. A políbil prince Narty a mrtev mu spadl k nohám. V tom okamžiku se uvnitř v soše ozvalo zvláštní zaprasknutí, jako kdyby tam něco puklo. To se olověné srdce rozlomilo na dva kusy. Byl ovšem strašně krutý mráz. Příští dne, časem z rána, kráčel dole po náměstí v doprovodu končil burgmistr. Když šel kolem sloupu, zvedl burgmistr pohled k soše. Pro pána krále, ten šťastný princ je ale ošumný, řekl. A jak ošumný? Volali končely, kteří s burgmistrem vždycky souhlasili. A vylezli nahoru, aby se na prince podívali zblízka. Ten rubín z meče mu vypadl, oči má pryč, a ani zlatý už není, řekl burgmistr. No vypadá bezmála jako žebrák. Bezmála jako žebrák, přitakali končely. A tuhle u nohou mu dokonce leží nějaký mrtvý pták, pokračoval burgmistr. Musíme vydat nařízení, že tady se ptáků umírat nedovoluje. A městský písař si ten podnět i hned zapsal. A tak sochu šťastného prince zdraví. Jelikož už není krásný, není už ani užitečný, prohlásil profesor výtvarných umění na univerzitě. Potom sochu dostavili v peci a burgmistr zvolal městskou radu, aby se rozhodlo, co s tím kovem. Musíme mít samozřejmě jinou sochu, řekl, a měla by představovat mne. Mne, křičeli všichni končely a začali stát. Když jsem o nich slyšel naposled, pořád se ještě hádat nepřestali. To je divné, řekl dozorce dělníků ve své várně. Tohle puklé olověné srdce ne a ne se v peci dostali. To musíme vyhodit. A taky vyhodili na smetišti, kde ležel i mrtvý vlaštováček.
Ještě to pokračujeme.